Tak jo, dámy a pánové, máme tady zase Far Cry 6. Budeme pokračovat v příběhu. A je tady změna. Tohle je vůbec první video, který nahrávám na novým procesoru. Ryzen 9800X3D. Pro vás to asi celkem nebude znamenat nic. Jenomže uvidíte, tam je možná občas vyšší FPS. A občas taky ne. Uvidíme. Tam, kde to bude limitovat grafika, tam samozřejmě ne, tak kde to limituje procesor, tak tam by měl být FPS vyšší. Každopádně, já jsem nechal zatím úplně všechno tak, jak to bylo předtím. Teď jde o to, jestli se to všechno nahraje tak, jak to bylo předtím, protože Windowsy se zaktivovaly, všechno v pohodě. Upravil jsem ovladače zvukovky, aby ji detekovali a snad i OBS a všechny ty pluginy fungují, jak mají. Pokud ne, tak tato epizoda bude hold nějaká ušizenější. Každopádně, ale já tady zase vidím ty fialový sajrajty. A jsem si na 100% jistý, že grafika teďka není přetaktovaná, takže to je nějaká chyba té hry normálně. Ne, vidíte to? Takže syndrom fialových pamětí se nám, a fialových artefaktů se nám vrátil. Ale uvidím, co to bude dělat, jo. Kdyby to bylo nestabilní, tak... Každopádně, hele, eliminovali jsme určitě celý zbytek počítače, protože... je to komplet nová platforma, takže procesor, ramky, ty tohle to dělat nemohli. Teď jedině na vidně může být grafika. A já si myslím, že to dělá ta hra, jo. No, uvidíme. Kdyby to zlobilo víc, tak nevím, co s tím. Já se radši ještě půjdu na to nastavení, již tak. Ale vlastně od té doby, co jsem to prvé poladil, přeinstaloval, tak to nedělalo. A teď až zase na nové platformě to dělá, takže... A já jsem tu hru zkoušel bez nahrávání a to taky nedělalo. Tak možná jestli tam je nějaký konflikt s tím OBSkem. Nevím. Uvidíme. Já musím dotáhnout... Aha, pozdě. Tak bičo, co po mě chceš? No a jak jste mohl vlastně pochopit, tak ten fialový řádek dole pod těma FPS-kama jsou parametry procesoru, který jsem tam prostě dal, abych to i já viděl, jak to vlastně běhá, jaký jsou teploty a spotřeba, protože to mě zajímá hlavně. Ale jedno jistý limit je to grafika, já jsem totiž tuhle tu hru, přesně tuhle tu část, jako nepustil jsem misi, ale byl jsem tady. Tak jsem to zkoušel, bez nahrávání, a bylo to perma 120 fps, takže to vlastně omezuje výkon grafiky teďka. Vidíte, ona je vlastně grafika teďka na 100%, takže poměrně slušnou režii má to nahrávání. A protože tenhle procesor má integrovanou grafiku, tak já možná časem zkusím nahrávat přes tu integrovanou grafiku, jestli se tím ušetří nějaký výkon hlavnímu GPUčku. Protože ta ztráta výkonu je jako docela masivní, když to teďka vidím. Jo, to jsme fakt klidně o 20% dolů, když se to tak vezme. Já jsem asi něco posral, co? Jo, objective complete. Já se ještě na to moc nesoustředím, protože sleduju jak ty FPSka, sleduju jak tu spotřebu. Tak sleduju, jestli se objevují nebo neobjevují ty artefakty fialový, ale je to zvláštní, tyjo. Zbavil jsem se na takovou dobu a po upgradeu na novou platformu se zase objeví. Nice, what you get?
Never mind, I don't care. Vicho, our future is now. You are a genius. Let's do this! Priorities way! Nebo jaká užírací mise, nebo co? Konyo, I'm feeling it. Definitely feeling it. Danny, you hear that? Music! Come, Danny! No jdem, ale kudy? Jsme na nějakých debilních střechách tady. No tak tohle je teda skvělý, jo. Jako já držím jenom šipku dopředu, vidíte, co to dělá? Je strašný. A počkej, tady někde ta skřínka, tak ještě vyberu. A tady jsou zase ty fialový a to vypek. Někdy by fakt zlobil ten engine nějak. Já myslím, musím asi dostat dovnitř. Já to si v kostele pouští takovýhle nějaký bordel. Oh yeah, party time! Come on, you little fucker! Let's dance! Vicho don't dance, huh? The fuck? Fuck you, everybody dances! If Vicho is gonna dance, he's gonna dance to his own fucking music! To je nějaký vybírový, ne? Oye, mijita! Hey, got a request? Si! Can you play this? It will really cheer up my friend. Dale! This is my shit! Pero macho, no existe brecha, depende la fecha, te tienen que quitar la cosecha y es que ya no... I'm fucking dancing! Salud! Salud, Danny. Oh, that's better, bicho. Where are you, you little pineapple hair fuck? Don't leave me alone out here! Tady už se to pere, kde je ten kokot? Phone. Danny? Hey, where are you, man? Danny! Bicho, you come mierda, where'd you go? Danny? There's a really big dog here. is that a cow? Where'd you find a cow? He's really nice. He gives lots of kisses. Stay where you are, I'll come find you. stop it, bad dog. ¿Qué coño es eso? Je, i takovýhle mise jsou ve Far Cry. Je, jako ta spotřeba. Teďka při tom nahrávání to vlastně naprosto objektivní srovnání, jo. Když se na to podívám, tak ho to žere méně než ten Ryzen 5800X3D, ty vole. Je to tak plus minus, jo, ale tam se ta spotřeba pohybovala i 60W, mu tady vidím spíš 53, ty jo. Framerate nám už omezuje grafika, očividně. Ale tady najdu dalšího kohouta. No podívám se, co se dá udělat s těma texturama. Vidíte, to je úplně
úplně rozbitý, to není, že by byly fialový, ono se to úplně celý rozbíjí. Co jsem předtím udělal? Akorát jsem reinstaloval hru, tyjo. To je jedno. Hold nějaká nemoc. Třeba to ino půjde do hajzlu, kdo ví. Jo, já ho musím tady mezi těma krávama. Bučí to tady někde. Zamle. Garia, huh? ¿Qué? Like, for Libertad. Does Clara give you a test? Yeah, bicho. She makes you get up at like 4 in the morning and do push-ups. What? Yeah. What the hell? Oh, yeah. Yeah, a thousand. If you stop, her buddy Juan shaves your ass and spanks you. And if you puke, they make you do math. Me lleva la chingada, fucking math? No way. No way, wait, what the hell? Oh, yeah. Me lleva la chingada, fucking math? No way. No way, wait, you're full of shit. You're lying. Since when did you want to be a guerrilla? Never mind, forget it. Danny! ¿Qué? Ja, co tohle byl za úkol? It makes my heart feel like a bag of dog shit. That's what you get. A dál? Počkej, jedna za 769, děláte si jako prdel. Co to je za trolling tohle, to jako, jako je mi jasný, že to nebude takovýhle úkol, jo, ale... Okay, that's every single one. Really? How many did you do? Like, at least 100. Nice! Drink? Já to splnil, dobrý. Danny, tak to byl jen takový trolling, tohle je vyloženě fakt asi trolling mise. Then, bicho, my little chalupa, I think it's time for some real guerrilla shit. Follow me. No, ta jeho textura taky vypadá zvláštně, to je sám to fakt nějaký nějak celý rozbít, jo. To je fakt Ubisoft kvalita, jako nevěřím tomu, že... The Face ještě. Looking good now. Jsme ty billboardy prvé přesperivali, teď přesperujeme znova, no. To je nádhera. Byl jsem tady. Much better. Asi mi tady přivítají, dobrý. Broadcast that shit, picho. Let's make segunda fucking dance for libertad. Kde je ten kokot? Já ještě musím někam jinam, co?
Zajímalo by mě teda kudy. Já se musím dostat nějak nahoru, ha, ha, ha. Počkej, počkej. No zase ty vole, to je fakt divný tohle. No my máme být tady, ale on ten debil sem nepřišel, aha, to je ono. Vy zase skurvený NPCčka, dělají jako já problémy. My vole, pojď. Oběž. No je skutečný. Coño, sí! I'm going to remodel Maria's office. Hang on. There's a password. Já jsem byl beček, co? Yes! Listen to that! Glorious! Talia! Paolo! I miss you! We should go. I think I'm done with this town. Then let's get out of here. It's not fair, man. You're right. It isn't. What isn't? You. I mean you. Look at you. Look at you. You want to do something, you go out there and do it. People see me, they think, fuck up. They see you, and it's, wow, the god of Yara. That's not what people see. Bullshit, it is. No. Mm. They see this, that's it. But I'm okay with that. Yeah, because you're a badass. You know, before Libertad, I had two best friends, just like you. Lita used to joke we were nothing but numbers to the rest of Yara. I was lucky orphan 13 at Esperanza's school for the lost. After that, I was cadet 2683. Then, drafty 0418 to rebuild Castillo's paradise. When Lita died, she called me the lucky one. Like an idiot, I thought. Still just a number, Danny. A nobody. But I wasn't listening. She knew I still had a chance to be who I wanted to be. She was telling me not to waste it. To act. People see what they want to see. I am not a number. I am not a fucking gun. I'm a guerrilla, just like you. I use this, and you use that, huh? But I could be a cool fucking gun, too. No nádhera, svítá nám. Konečně to bylo zase zasvětlo. Co nás čeká dál za misi? Tadyhle něco. Čeká, to nemůžu dát skip. Danny, how are you holding up? Let's see. Paolo's gone, Picho's a crying mess, and Talia's just fucking chaos. I think it's time to face reality, Danny. Maximus Matanzas is too far gone. I'm going to head back to camp. Talk to Talia. Don't give up on them yet, Clara. Your call, Danny. Tak
Klara už by se chtěla nějak jednat. Já říkám, to dopadne špatně, tohle podle mě ta Klara. To tady nějak jako převezmeme takovým tím stylem, že to bude takový druhý Castillo. Normálně to tuším. Ale jeden blbor pryč. Jako nevím, proč mám takový tušení, ale to je tak jako předvídatelný. Jak by to mohlo dopadnout. Ale spíš se zda, jak to dopadne s těma grafickými artefaktama, kterými se... Který se tady čím dál více víc rozšiřujou. Kdyby to prvé nebylo vyléčen, tak bych řekl OK, tyjo. Něco do prdele, ale... Já jsem to zkoušel. A bylo všechno cajk, tyjo. Udělal jsem si mimo kamarky různý vedlejšáky. Lov zvěře a taky úplně nesmysly, který tady prostě dělat nemá smysl. Ale nenarazil jsem na něco takového, nedopustím oběsko. A začne se to zase srát, jo. To je podezřelý. Jako dokud to nepadá, tak je to dobrý, ale... Vypadá to blbě, no. Kdyby to aspoň bylo fialový, ale ono to je prostě fialový. Což ale zase svědčí o tom, že to je prostě nějaký náhodný random artefakt jako chyba, prostě grafik, jo. Tam bude něco vyloženě rozbitýho v té hře, podle mě. Asi jsem přišel pozdě. Počkat, proč jdu vlastně pěšky? Jo, protože mi nešlo to ten fast travel. Já jsem totiž furt v nějakým kombat režimu, tyjo. To je ono. Shit, a nevystřelí. Čeká na mě. A když vidím tu spotřebu toho procáku, tak to je jako fakt dobrý, tyjo. To je hodně dobrý. Si vemte, že to je vlastně, když jsem zkoušel benchmarky, třeba Sign Bench, tak ho nějakých 40-50% rychlejší v aplikačním výkonu, jo. Takže prostě už tak rychlý procesor je ještě teďka výrazně výkonnější. Já jsem zvědavej. Jak rychle se bude renderovat třeba video, až to prostě nastříhám, připravím to a dám render, jakým FPSkem to poletí. Jestli o 40% rychlejší, jo, tak budu spokojený. Tak a co pat tady? Jo, to je ten náš camp. A dejte mi novou misi. Our show was a shitstorm. Let's fuck up Marquez's show. Jo, takže já zase půjdu někam jinam. No tak úplně zase přes celou mapu. Označím airdrop a snad tam nějak doplachtím. Ty vole.
Tamhle dance zkusím. Nevěřím tomu, že to bude, že to zabere, ale uvidíme. Reporter now. Felicidades. Fuck yeah. This is Talia Benavides from Urban Garden. Coño, it's good enough. Take our stuff so we don't get shot. Let's change these clothes. Wait, aren't you... Silvia Balboa, Garden City? Urban Garden? Can we move this along? Maria's waiting. Welcome, welcome, my beautiful foreign friend. Tak, a co bym dělal tady? Gracias for traveling so far to learn about Viviro. The Castillo administration's pride... Já mám si poslechnout ten bullshit. Proč ne? The architecture. Impressive. Nice. Lot of money not going to the rest of Yara. Today, I am honored and excited to share with you the miracle of Viviro. A revolutionary cancer treatment. 13 years ago, the brilliant biochemist, Dr. Edgar Reyes, discovered a compound unique to Yara that slows cancer cell growth. But it is Presidente Anton Castillo's full support that allows us to produce this all-natural drug. Come, witness a breakthrough of innovation, generosity, and true Yaran spirit. Follow me. Спасибо for the inside tour. You really make the reporter feel special. Anything for you, Nikolai. It all starts with Nicotiana yarana, our native tobacco plant grown in our western farmlands. Our tobacco is world famous for its unique flavor. Wondering what made it so unique, Dr. Reyes studied the plant's properties. And I don't mean he smoked a lot of cigars. He found a compound that actually slows cancer cell division, practically to a halt. This way, my lovely people. No, tak jdeme, ne? Ready for the next part of our Viviro adventure? Dr. Reyes found that natural tobacco crops produced a limited amount of the compound. So, President Anton commissioned Yara's best minds to work with Dr. Reyes to design an all-natural fertilizer, PG240. Sprayed on, like a hairspray, it uses gene therapy and nutrients to boost production of the compound. If you look, this tobacco has large red leaves. This is from the fertilizer. Beautiful, no? Puro, organico, y exotico. No? Would anyone like to spray the plants? Come, press this button. It is so much fun. Excellent, a volunteer. Počkej, počkej, mám zmáčknout tlačítko nějaký nebo co? The fertilizer is working on the plants as we speak. This is the beginning of the Viviro process.
Using McKay to sidestep embargoes was considered quite controversial. Those critics only want to profit. No, mě to sprejuje textury na fialové, koukám, takže funguje to. This way, por favor. Okay, closer, closer. Get intimate. I want you to hear me. In Center Yara, our finest scientists extract, refine, and package the cancer-fighting tobacco compound called Yarantine. Found only in Yaren tobacco, Dr. Reyes thinks Yarantine is why our cigars are so smooth. Delicious and beneficial, no? I smoke one cigar a week and it keeps me skinny and strong. It's true. Okay, that's the tour. Our interactive stations are now available for you to enjoy. When you are ready, join me by the gate in the outdoor lounge for a surprise guest. There are rumors that farmers exposed to PG-240 are actually developing cancer from it. Rumors spread by fools and believed by idiots. It's not true. Uh-huh. Right. Já si tady můžu prohlídnout vlastně. Pak tam teprve dojdu, no, tak tady asi nic zajímavého nebude. Co pak udělá tohle? Jo, tak to jsou takový ty aktivace keců, jak je v nějakém Bioshocku. To vám kašlu, hele. Jdeme do akce. Výjdu tím, co se dá. Ono tady toho moc nadužení nebylo. Stejně, co? Tadyhle je klíč, tyhle, počkej. Meet Dr. Edgar Reyes, the pioneer behind Viviro. Dr. Reyes, thank you so much for making an appearance. Ah, muy bien. Okay, everyone. Enjoy the showroom and some of our finest Yaren Rom. This is a preview of other Viviro products we are developing. Chewables, nasal sprays, vaginal suppositories. It is a, I say it, sneak peek. So peek away. If you have questions, please email my assistant, Julio. Come now, Dr. Reyes, we don't want to be late. Neither do we. Let's get in there. I told Bicho to leave our weapons back here. I hope you're ready to fuck shit up. So, what now? Take it as it comes. Jsou dneska takový kecací mise. Ale už mám vytažený QR, takže pojedu do tujího. Konečně. Hlavně nenápadně. Já se musím dostat tam, ty vole. Aha. Tak to se nepovedlo. Teroristas, no jasně.
Kde je? Máte tu zasadní teroristy, no. To se děje. Tyhle, to je už kombinace úplně jiných textur versus fialový. A tohle to je spíš fakt ukázka toho, že něco rozbitýho v té hře, ale jenom když se používá UBSko. To je hodně zajímavý. Oh, don't shoot! I'm just a scientist. Bitches, leave! Pavora! Get shooting! True Yarens, welcome. We have a special program for you today. Maria Puta Marquesa, Minister of Culture, Uncle Anton's personal whore. You're also director! To the True Yarn Academy, no? Where you fry people's brains to make sure they play nice? Like you did to me, right, Maria? What? Don't play dumb, bitch! Talia, put the gun down. She's not worth it. You attacked my home. You put your filth on my network. You have any idea the embarrassment I had to endure because of your disgusting performance? I have given everything I am to be here. You think you can take that away from me? My academy was built to save fake Yarens like you and that muddy macho you spread your perversions with. And where is she? Does she not approve of you playing with guns? No, asi máme problém. Ne, dobrý ty vole. Get the fuck out of here! Fuck. Jako to, že s tou hrou něco blbě, je už jenom ukázka, nebo je krásně vidět na to FPS limitu. Že prostě najednou zničení zase nefunguje. Ano? Je tam 120 FPS a najednou se to prostě rozhodne 120 FPS ignorovat. To chce pořádnýho paňáka Castillo. Co pak to tam má za rumíka, sakra? To je tady jejich domácí výroba, jsem to říkal, ty určitě nedělej špatný rum, tak nevím, proč jsme to vypalovali, když to pije i sám Castillo. Tak to by měl malý pomstít hledat se k Antonovi a tady ty všiváky všechny postřílet, pověsit a no jde, už jsem El Comandante. No ale co nás čeká dál? You need to freshen up that gear. Nikde nikdo? No tak jako...
tadyhle nějaký, ještě jsem koukal, nějaký Jaron Stories, tak možná nakonec bychom mohli dát tohleto. A asi to vypadá, že tím, že jsme zabili tu Marquesu, jo, tak vlastně už to chce, aby jsme šli sami za tím El Tigrem. Takže, jasně, chápu to, takže příště půjdeme za El Tigrem, já se podívám, co se dá s tou hrou udělat, aby nedělala ty artefakty. Zkusím ještě otestovat stabilitu a podobně. A no, prostě příště jdeme proti těmhletěm. Mím tady bylo očividně asi dva záporáčí. No, uvidíme, to bude zajímavý. Každopádně teď se přesuneme semhle a dáme si tenhle ten Jaron Stories. A uvidíme, co se bude dělat s tímhletím. To je prostě nějaká část textury, jak už je tam chybí. Maria Marquesa is dead. Yeah, it's on the news everywhere. What happened? Wasn't a plan. Fuck, I don't think there ever was a plan. Look, you and Talia are at the top of Anton's shit list. Watch your back. A lot of people are counting on you, Danny. We got a chance here. Word is Castillo has a defection problem. Who knows? He might even surrender. You are dreaming, Clara. Fuck yeah, I am. Danny! Talia ran off and I don't know what she's going to do and I think I'm having a heart attack! Bicho, you're not having a heart attack. How do you know? We need Paolo. Paolo knows how to fix this. Paolo's in Miami by now. No, he's still here. Danny, come find me in the little mountain just west of the airport. There's a bunker and I'll be the Mexican on top of it. Okay, just take a breath. I'm on my way. Oops. No hele, bičo, teď už máš smůlu, hele. Tady jdeme najít toho velkýho papi. A co chceš ty, bičo, to fakt mě teďka už nezajímá. Příště jdeme za El Tigrem. Marquesa je mrtvá a tady nějaký vedlejšák s tebou, to zase bude chujovina, že jo. Já jsem fakt zvedej, čím ty artefakty tady jsou způsoben, protože jsem to vyléčil a teď je to zase zpátky na novém procesoru. Tak buď je to náhoda, že si ta hra možná dělá co chce, že to prostě jako náhodou zrovna se teďka zase objevilo. Ale jak říkám, zkoušel jsem to chvíli, hrál jsem to, testoval a nic tam nebylo. Smoke. Could be a crash. Papi! Hello? You, come help Big Papi. I don't know. One minute I'm in the sky, smooth sailing, then suddenly I'm down here digging around for one's delivery. We should go. Soldados will be on their way. No, I need a package. I can't leave it. You know how much that'll cost? Just watch my back while I look. What is it? Oh. Jo, to jsou svině. Tak. Smula, cípnete. Pohodě vole. Nevím. One minute I'm in the sky, smooth sailing. Jo, mimochodem, ono to jsem asi nezmínil, já jsem si upgradeoval tu MS-16. On teďka její vylepšenou verzi. Bomba, tak kde jsou? Je to v podstatě stejná zbraň, ale je trošku účinnější. Což se hodí... Co? Mierda! I got you! Big Papi is strong, like steel! Či se trefit, co?
Tak, brkovnici. What's in this package? That's all you need to know. Maybe it's over there. One's gonna rip me a new one, but this mule needs fun. I don't work for free. I'm retired, you KGB CIA ass kisser. A další vlna. Zatáhni to, ty vole. Já tam chci diamity, ty vole, jsem taky pošlej vám, ty vole, ty léčivý proposti. Používám tohleto, protože jsem si tam dal perk, že za headshoty mi strašně přibývá ten Supremo. No ty vole, dětku hledej, saka. Nemáme na to celý den. Sice to asi poslední mise, co dneska dělám, ale... Nebudu to natáhl, protože jako mě fakt zajímá, čím to je, ty artefakty. To jako fakt... Já jsem si prostě prvě myslel, že když jsem to reinstalnul, tak pohodička, no. Do helmy, jo. A je dobrý. Where the fuck is? What the fuck are you doing? Oh. No, tenhle mi fakt nefunguje, hele. Ale fakt hodně stupidní mise. Mám takový fakt hodně primitivní survival mod. Ty vole, dám headku.
Já myslím, že to poletí na ty ostatní, ne, že to všechno dá toho jednoho. Ale co, stačí pár hedek a mám zase dobyto. Jako co dělá tady ty vám tady hrabe v krabicích, ty... Už to snad musí prohlédat 10krát, ne? Jo, to holka radši nefunguje. Don't worry, you're safe now. So, what's in the package? Candies, uppers, downers. Colorful treats for our party. The plane ride was slow, so I tested a few. Okay, maybe half of that. Cojone. Now listen, we got a man, Benito, running offshore operations to help the revolution. Hell of a good time. Okay, by the looks of you, Libertad needs me. But if this party is shit, I'm going to expect more candies. Understand? Here, have a Big Papi t-shirt. Ciao. No tak to je strašně užitečný. Candice. Že za to dostanu tričku od Big Papiho. Je vole, bez toho bych nemohl. No nic, hele, já to dneska udělám trošku kratší. No to asi už stejně hodina. A hele, do příště to zkusím nějak poladit, protože tohle to mi fakt jako dost nemile překvapilo. Když se to takhle rozesírá. Vidíte to, to nejsou filový textury, jsou prostě tak nějaký takový blbě načtený, ty jo. Gracias. You met a very special guerrilla, you know? Papi's one hell of a fighter. Sí. He fought to find his drugs, while I fought the soldados. Danny, life is short and boring if we don't electrify it. Papi's giving me a jump start. Don't worry, I'll save a little sap for you. Yeah, right. He already inhaled half of it on the flight. Seems bored as fuck with time on his hands. Could help Libertad. See, that's a good way for the hijo puta to work off those drugs he just stole from me. I'll talk to him. Tak to je pro dnešek všechno. Mějte se dobře, uvidíme se zase příště u Far Cry 6. Samozřejmě jiných her. A snad to bude příště už bez artefaktů.